Rádi bychom vás pozvali na Olfinka Trutnovský půlmaraton, který se bude konat 27.6. pod krkonošském městě Trutnov, přímo před kulturním centrem UFO. Poběžíte podél řeky Úpy, čeká na vás příjemné prostředí a nově zrekonstruovaná pěší zóna, kterou zvládnou i ženy v lodičkách. Máme bohatý doprovodný program a přijďte si to společně užít. Takže se všichni uvidíme 27.6. v neděli v Trutnově. Těšíme se.